Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Abychom se v tomto Let's Play, v této sérii někam pohnuli, bude potřeba trošku poskočit, což jsem udělal a budu dělat i nadále mezi jednotlivými díly, protože takhle by to bylo ve výsledku nekonečné. 100 dílů není něco, co chci strávit u Stellaris, není to něco, co chcete strávit vy, jak dokazujete, a bylo by dobré to nějakým způsobem zakončit a ne to rozehraný opustit jako ten úplně první sérii. Tak, mimochodem nádherný komentář od jednoho uživatele asi na dvě A4, ani jsem to celý nečetl. Byl to plný backseat gamingu a hlavně teda, co jsem četl, tak nepřesných aspoň z některých částí úplně jakoby chápání mechanik hry, takže to je jedna věc, hlavně to bylo nepřesný z hlediska chápání toho, jak tu hru hraju já. Mně je to upřímně jedno, jestli je zrovna nejefektivnější tady mít tohle, tamhle mít tamhle to, tady postavit tohle. Tohle není, Jakub se jmenoval, myslím, že Jakube, tohle není žádný hardcore let's play. Jestli hledáš hardcore let's play, hardcore sérii, jako extrémní obtížnost, prosím, jdi o dům dál. Tady to nenajdeš. Já si tu hru chci užívat. Chci si ji užívat ve stylu toho, že prostě hraju, jako bychom byli Human Stellar Republic. A v tom stylu to hrát, to znamená z hlediska herního, ano, volba A by byla lepší, ale z hlediska logiky věci Human Stellar Republic by byla logika B, by byla možnost B daleko vhodnější. A i když to pro mě třeba ve hře neznamená to nejlepší, tak udělám možnost B, protože prostě to dává smysl z hlediska toho té republiky naší. Takže no, každopádně, jestli se vůbec na tohle kouká, to je mi asi jedno, protože v komentářích byl tenhle člověk zablokovaný. Nenechám si nadávat, to opravdu ne. Když začneš svůj komentář tím, že jsem idiot, tak jsi člověk, který na mém kanále v mých komentářích nemá co dělat. A doufám, že už se na tohle nekoukáš. Pokud jo, tak sice s tím nic neudělám, ale klidně přestaň, protože nic takového jako ty tady nechci. Pojďme ale k příjemnějším záležitostem, to budeme tak na úvod. Jenom tak na úvod. Pojďme ale k příjemnějším záležitostem a to, že jsme založili novou frakci. Ta byla úplně jasná asi. Protože to jsem čekal, kdy se stane, vždycky se to stávalo tehdy ve Stellaris, když jsem to hrával před tímhle patchem, který změnil skoro všechno. Mimochodem, moje první hra s tímhle patchem, ano, některý mechaniky mi ještě nedocházejí a objevuju je, tak pardon, omlouvám se, Jakube. A vždycky se ale stávalo, že když jsme zabrali cizí planety, s novýma rasama, tak vznikla frakce, která je nějakým způsobem hájila, anebo vznikla frakce, která nějakým způsobem se snažila se jich zbavit. Tohle to je frakce Alien Justice Coalition, která předpokládám teda bude asi hájit jejich zájmy. V jedné věci měl milý Jakub pravdu a to, že jsem potlačil tuhle frakci, už jsem to zrušil, v tom měl pravdu, ano, to jsem se pravděpodobně přehlídl nebo překlikl. A nejspíš jsem chtěl potlačit něco jiného. Každopádně je to zrušený. A máme tady novou frakci, která teda má požadavku jako. Establishing communications with other empires will please. Wow. Kdo to vede? Pierre Gerard. Je výborný, člověk si vytrénuje vědce a oni mu hnedka povedou novou frakci. All refugees welcome.
Enclaves Incorporated, no purges, no, prostě ty jsou za nějaké začlenění mimozemských ras do naší společnosti. Já jsem poskočil o rok určitě, kupředu. Válka skončila mimochodem. Je teda trošku škoda, že jsme nemohli vidět konec té války, ale ona skončila sama vlastně skončila. To jsme se k tomu dostali vlastně minulý díl, myslím, že to bylo, kdy ta hra mi hlásila, že vzhledem k tomu, že už máme vyčerpání to válečný na 100%, tak se může stát, že nám to nabídne vlastně status quo mír. To se stalo. Jak se ukázalo, tak status quo mír nelze odmítnout, nelze s ním nic dělat, prostě je tady a můžete ho jenom... Vlastně ani neakceptujete, tam prostě se vám to objeví, to je oznámení jenom, je mír. Což je teda hodně divný. Přijde mi to takový prazvláštní. A bohužel jsme teda nestihli to, co jsem chtěl udělat, a to dobít ty jejich planety. Hlavní. Tady už jsem tam měl vylodějovací jednotky a najednou prostě mír. Si říkám, OK, tak mír nechci, dobijeme ještě tohle aspoň. Ne, už jsme nebyli ve válečném stavu. To je trošku divný. Divný je taky to, že hnedka na to Nat Funkan a Keptilum jsou ve válce, takže tyhle dvě frakce spolu válčí. S Nat Funkanem jsme uzavřeli, oni nám to nabídli, obranný pakt. A naše flotily, jedna zůstává teda tady, třetí flotila, admirála Chenga, zůstává zde. Kdežto čtvrtá flotila, ne, to je tahle, jo, ani jsem nestihl zabrat tohle. Prostě... Nestihl jsem. Kde pak vás máme? Tady, druhá flotila admirálky Yavahir dorazila na Fujiao a bude pokračovat dále na Siet, kde se připojí k první flotile admirálky Hughesové, Jenny Hughes, a zaútočíme, vyhlásíme válku Isravanaru. Protože Isravanar vydal další nároky na některé naše systémy a to se mi opravdu, ale opravdu nelíbí. Takže mimochodem vypneme přátelé na Steamu, to mě opravdu se nelíbí, když mi to furt vyskakuje. No, skončila válka, jsme v období docela rozkvětu, jsem v plusu ve všem. Objevil jsem jednu takovou fajn věc, to v těch záplavách rad, nebo spíš příkazů, jak to hrát, mi nikdo neporadí. A to, že jsem v mínusu v energy, OK, tak stačí jít tady, jak se jmenujou, Xuracorp. Stačí jít tady ke Xuracorp. A no, teď to tady neuvidíme, to půjdeme k jiný, půjdeme k těmhle třeba. A dát tohle. A vzhledem k tomu, že máme takový přebytek obrovské jídla, tak stačí dát, že jsem chtěl 25 energy za 50 jídla měsíčně. A jsme v plusu. Easy peasy. Jo? Takovýhle věci třeba bych docela ocenil, ale... Ne. Takže... Výsadková, kde pak máme pozemní armádu? Ta už je na Sietu skoro. Ty vole, jsou rychlíci. Dobrý, já očekávám, že by oni mohli zaútočit jako první. Jako ideální by bylo, kdyby zaútočili jako první. To by bylo úplně vynikající, protože bychom je rozprášili na Sietu. A pak bychom šli do protiútoku. Tady máme flotilu teda. Naši první flotilu. Asi bychom mohli... No, je problém, že naval capacity je docela na tom špatně. A to bych chtěl nějakým způsobem asi vytentononcovat. Vylepšit. Kde máme nějaký kritický uzly? Já bych upgradeoval nějaký starporty, starbase a takovýhle srandy.
Tohle je jasný. OK. Vilkam. A budeme upgradeovat Vilkam? Potřebujeme to upgradeovat. Máme jich 11 z 19. My budeme muset mít tady Subtrok, tam bude potřeba určitě. Jo, mimochodem ta nevyvinutá civilizace zde, jak minule vynalezli atomové zbraně, tak se zničila, proto už tam není. A vlastně máme jenom jeden observation post. Škoda. Na Talandře, Fujau, tady je naval capacity, ne, to je docks upkeep, Fujau. Přemýšlím, který ze stanic si můžeme dovolit. Upgradeovat, případně to tam změnit. Firimora, no. Super. Ne, budeme muset upgradeovat nějaký nový. Construction shipy nám jedou, protože stavěl jsem nějaký nový. Všichni makaj nebo nemakaj? Nemakaj, ty nemakáš. OK. Pojď sem. Rozšířili jsme sektor ještě tady. Vlastně na celý to nový dobitý území, tak je řízen tím sektorem. Bychom teoreticky pak v nejhorších dobách mohli si vzít z Vilkamu nějaké nové nějaké suroviny, nějaký materiál. Ty nemáš co dělat a ty nemáš co dělat. Biham. Máme tady stronghold. My tady nemáme stronghold. Fakt ne? No nemáme. Stronghold. A zde bychom postavili Military Academy. Unrest minus 10. Army build speed. Army starting experience. Zrovna zde. Paradise Dome. Paradise Dome by to chtělo asi, co? Asi jo. No, technicky Paradise Dome můžeme postavit na jednom z těch, ale Planetary Shield Generator by to chtělo. Běhám je takovej. Chtělo by to? Těžko říct, která z planet bude. Hele, na Bihamu budeme trénovat jednotky. Biham bude naše tréninkový pozice pro trénink pozemních jednotek. Tak, všechny naše construction shipy něco dělají. Tahle ta vědecká loď nic nedělá, protože nemá co dělat. Philip Legal by mohl teda prozkoumat tohle, mimochodem, když už je tady. Věda, brzy doskoumáme tohle. OK. Přesuň se, tak. Můžeme ti zase naplánovat menší trasu. Tak. A já jsem se chtěl podívat na ship designer, protože mám takový pocit, jsme Očkej. Tohle je. Hmm.
Tracking 20, Tracking 60, Range 30, Range 30, 4,5 damage, 5,62. Čím je to? Mě trošku štve, že tady právě nepíšu, jako k čemu je to určený. Tohle to je proti raketám, ne? A tohle to je proti stíhačkám malým. V rámci letadlové lodi. Další věc, kterou mi vysvětloval v komentáři ten člověk. Tady je u torpéd třeba, nebo u raket napsáno 100% shield penetration a 25 hull damage. Ano. 100% shield penetration znamená, že to projde štítama. Že ty štíty jakoby tam nebyly. A 25% plus 25% hull damage znamená, že to dělá o 25% víc damage vůči hullu, tedy trupu. Ano. Takže to jen tak na vysvětlenou, to, co jsi mi tam psal, to bylo úplně mimo. On vyšel patch, ale já nevím, jestli jsem natáčel s tím patchem. Je možný, že jo. Už nevím teďka, jestli jsem to natáčel minule s patchem nebo bez patchi. S patchem bez patchu? Bez patche? Dobře, nic. Co se nám vypršelo? Nad Funkanem nám vypršela. OK. Research agreement a active sensor link. Nad Funkan chce garantium a dávám energy kredity. Na 10 let. To je hezký. Dík. A nad Funkanem my bychom si mohli ještě dát ty... Ten senzor link, děkuji pěkně. Kde je NatFunkan? Zde je NatFunkan, communicate, jasně. Offer trade deal. Můžeme něco ještě? Offer trade deal, nemůžeme. Information active sensor link, information active sensor link. A věda. Ta věda samozřejmě z našeho pohledu nevýhodná, ale oni to vezmou. Ale máme tradition, výborně. Fleet command limit. Já nepotřebuji fleet command, já potřebuji naval capacity. Unity output increased by... Aha, neboden arrival, to se mi úplně moc netýká. Co ty naše frakce? Jak jsou na tom? Klesá spokojenost lehce. Všech frakcí napříč. Chtějí Discovery. Těmhle to tak nějak... Reserving our empire course was for the exclusive use of humans and their slaves will please... a teď tam jsou jenom lidi, teď tam není nikdo jiný, ne? Na z těch core planetách. Kromě robotů teda. Možná mysleli roboty. Rasisti jedni. Stalwart defense resist movement. Strategic resource control. Controlling at least 5 strategic... my jich máme 4. Sakra, my jsme jedno vyměnili. Proto možná taky... OK. Support. Největší support mají tíhle. Nejvíc. Naštve všechny ostatní frakce, ale teď si úplně nebudeme dělat bordel v tom. Vezmeme Discovery pravděpodobně. Adapting Discovery Traditions increase our research speed by 10% in addition. OK, to je docela dobrý. Survey speed.
To mě úplně neláká, tohle mě láká, tohle ta část mě láká. Dobrá tedy. Jo, přijali to. To accept. Výborně. Já potřebuji ještě sensor link vůči těmhle, takže Jazgavas by nám v tom mohli teoreticky pomoci. To už o to nemají zájem, jo. A tohle už vůbec nemají zájem. On už stejně není co objevovat. Já jim ale nechci dávat nic z tohohle. Zkusíme, nula pravděpodobně neprojde, ale... jasně, dobrý. Tak nic, půjdeme naslepo asi. Půjdeme asi příště naslepo. Je vtipný, jak Keptilum se nám tady rozšířili. Až úplně do našich tady systémů. Kde to je? Jo, tamhle, do prkínka, pojď sem. No to totiž nebylo vidět. Shit. Okej. To bylo zde, jo, výborně. Tak, a musíme rozjet ještě, co? To bylo zabraný? Byl zabraný, dobrý. Musíme rozjet tady ty naše stanice. Zase. Tohle postav. Určitě se všichni naši konstruktéři flákají, ne, neflákají. Naopak. Zrychlíme. Construction project concluded. Výborně. Subspace sensors. Phase disruptor. Wow. Proton launchers, Guardian Point Defense. Už to už je za 17. Black Hole Observatory. Beru. Ne, furt 1588. Tak, v rychlosti ještě, je tam jsou dvě, no to hell. Ta docela rychle vyexpila. Můžete mi říct, proč jste tady dva, je on, ten jeden to staví už do prkínka, no tak to řeknu, ne, pojď sem a postav tohle, tak. V rychlosti. Se fleet command, já nepotřebuji fleet command, já potřebuju naval. Proč ne? Pojďte zabrat tohle. Rychlo hraní teďka. Se hraje jinak, když člověk má... Tak nadšeně to ohlásil. Pojď sem. Ty tady je... Ty vole, Mining Corps. Dobrá. Pojď sem. A... tady už je to všechno postavené. Pojď sem. Tak, už máme zase jenom plus 5.
Oni jsou docela drahý. Ale tady nás čeká ještě 8 energy, 10 energy. Kolik to je? To je 2-2, co asi? Ne? Jo, 2-2. 2-2. Takže to jsou vlastně 2 energy. Tady to jsou taky 2 energy. Takže 4, 5, 6. Celkem 6 energy tady za tohle ty systémy. A jo, jo, jo. Tady se nachází trochu energy taky. Tady to musíme začít zabírat. Physics, we have analyzed the korvy, jasně, jo. Takže ty už můžeš letět zase někam dopryč, kamaráde, asi. To jsou... Zjistit, který je... Píšte to tady? Hovos. Ne, nepíše to tady, píše zase planeta, co to je za planetu? Tim Krix. Tady. To můžeme vyzkoumat. Nemůžeme, protože on má jenom dva. Jak to už má dva? A kdo má... Tebe nemám vůbec. Takže ty můžeš zkoumat naprostý a úplný prd, kamaráde můj. Takže... No root? Jak no root? Jak to, že mají uzavřený hranice, když s náma mají defenzivní pakt? What the hell? To se mi nelíbí. Open borders. Ale to jsme otevřeli jenom... A už následujou. OK, dobrá. Já potřebuji tohle joudu zase vylevlit. Na nějakou úroveň, on stejně za chvilku umře asi. Co se děje, všichni jsou vy to. Tak, jdeme dál, stavíme. Tohle, tak, se nebudeš nudit. A počkej, tam ještě druhej, že jo? Construction project concluded. Stavíš ty, tak ty běž stavět sem a sem třeba. Už mi zase klejmuje, Teneka, co, kde to je? Tady, celý tohle z toho, na to si dělá nároky. To jediné, co to může asi znamenat, je, že se připravuje na válku, předpokládám. Což mu samozřejmě nevyjde. Tak. Na světu my můžeme postavit novou ship size. Kolik máme? 3. Cruiser je za 4. OK, takže můžeme udělat... Takhle. Jedna věc, druhá věc... Battleships. Už to zkoumáme, už se to blíží, ano. Zde, pojď sem. Tak, jo. A ještě než odejdeme dneska, tak se podíváme na planety. Zdali pak můžeme zvednout produkci něčeho, můžeme i jídla,
jídlo totiž teďka budeme i potřebovat. Protože ho můžeme zase vyobchodovat za něco. A já si můžu vybrat vlastně ještě tady. A physics. Tady máme dva strongholdy, tady je velká obrana na Sirius. Sirius je velká planeta, dobrá planeta, takže tam to necháme. Nebudeme bourat. Jeden. A zde... physics. Engineering. Physics. Hello, tak, výborně. To jsme upgradeovali všechno, co jsme upgradeovat mohli. Utratili jsme u toho spoustu... Wow. Wow. Utratili jsme u toho spoustu minerálů a... ale zase to bude určitě stát za to. Tak. Výbordelně. Research concluded. Food output. Hele, docela by se mi to hodilo a docela nám to zvedne tohle, takže to uspokojí tu frakci, což bude taky asi dobré. A navíc to bude rychlé, takže to je výhoda. Vždy. A no. A já si myslím, že by to stačilo asi pro dnešek. Asi by to i stačilo, hele. Jo. Skvétáme, prosperujeme teďka. Tady tohle co celý uzavřeme, všechno tohle, dokonce bychom se mohli i, no mohli, ale nebudeme pouštět sem. Tohle prý potřebujeme na to 10 tisíc, nevím, zbytečné asi teďka, budeme do války s Isravanarem, který dělá nároky na naše území. Já to vidím tak, že my vyčistíme soustavy kolem té červí díry, obsadíme to, je tady stanice dokonce, krása, a jejich planeta hlavní je kousek. Oni nemají určitě patetik, flotila. Já myslím, že my jsme největší silou, asi tady jsme to nějak zvládli a udělali tak, že jsme největší silou v rámci celý té galaxie, jediný, kdo nás může nějakým způsobem ohrožovat, jsou tělensti Mongolové, nebo co to je. Ale to je zase úplně něco jiného. Takže přesto, že to vůbec neumím, tak údajně, tak se nám docela daří. Myslím si, že to není tak špatný. Jako hodně debilně by se to bránilo, to každopádně. Snad Fankanem by to chtělo se nějak spojit víc. Já mám pocit, že na tyhle ty, na federace a tohle to, na to potřebovala, na to byl pech a teď je to v tradici. Fuck. Teď je to v tradici diplomacie. Okay. Co jsme si vzali? Starbase influence cost, claim... influence cost, starbase capacity. Jo, mohl bych ho to využít. Máme 20. Okay. Dobře. Tady bychom to mohli využít. To je docela zajímavý systém. No, a je tam ještě to. Uděláme to příště všechno. Nebo spíš já to udělám asi mezi tím, mezi jednotlivými díly a pak se zase uvidí, kam se posuneme. Možná už budeme ve válce tou dobou, takže uvidíme. Každopádně já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali. Nadfankan to tady zabral, dobře, takový uprostřed kousek. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry
Ne, mají velkou sílu. Bych to ještě trošku... Já na to mám, já bych mohl udělat flotilu velkou, která by je porazila, ale já nemám tohle. Já potřebuji zvednout tohle. The naval capacity is increased by your number of pops and starbases anchorages and also by certain technologies and tradition. Takže populace, anchorages ve starbases a tradice. OK, dobře. Mrkneme na to. Víte, co bych možná mohl dělat? Já bych možná mohl upgradeovat... tyhle, jako... Co? Volgun na Starhold, protože taky na hranici tady. Můžeme, uděláme, všechno bude. Já vám ještě jednou moc díky a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.